Pevných záchranářských nožů na trhu moc není. On ten zavírák je takovej výhodnější, skladnější, i když pokud někdo vyrobí něco takového, jako je tenhle ten nožejk, tak ta skladnost není tou největší překážkou. A odměnou je pevnej, dlouhej nůž. Ono celozubatých vůbec pevných nožů je celkem málo. Něco vyrábělo Spyderco, já už ani nevím, jestli to mají stále v nabídce nebo ne. Myslím si, že už pomalu končej i s těmahle pevnýma zubatýma nožema, s tou Warncliffe čepelí. Není to jenom pro záchranáře, já si myslím, že takovýhle nůž už je velice dobře, třeba horolezec a tak dále. Ty zuby jsou na lana a popruhy ideální. Takže pokoušet se současný nylonový lana i z jiných materiálů popruhy řezat rovným ostřím, pokud není opravdu ostrý, tak je to většinou dost tristní záležitost. Ten zub, i když je malinko tupej, tak se zakousne a to lana nakonec většinou říznete. Je to i celkem pěkně vybavený. Tady jsou takovýhle, myslím si, že by to bylo kompatibilní i s mole, dá se to nosit vertikálně, horizontálně. Tady je závěs. Takže těch možností, tady by se to dalo udělat průvlak na nějaký popruh nebo na opasek. Těch možností upevnění na výstroj je spousta. Že šikovný nůž pro každýho, kdo bojuje například s těma lanama nebo popruhama podobně.